Čau lidi, jsem tu zpátky. V minulém díle jste mohli vidět, vyplo se mi natáčení. Takže jdem to zkusit. Tady jsem si to stavil už. Jo, to jste mohli vidět v předchozí video. Takže počkejte, já si udělám něco s... To nejde, Luky. Jak si to tam udělala, teď mi řekni. To nejde. Takže jsem zpátky. A můžeme jít hrát. Takže tady jsem si to takhle postavil, jo. Vyletíme nahoru. Co? Tak. Aha. Ty vago. Paní, otevřete. Takže. Ozvu se vám, až budu u Geometry Dash. Tak, jsme u Geometry Dash.